Ne, potom uděláme reklamu, natočíme reklamu. No to natočíme potom, co tam máš všechno? Sušiny. 50%. To tam psát nebudu, to nikoho nezajímá. Tuky. 80%. Sušině, tuky v sušině. Průměrná výživa, blá, blá, blá. Sůl. Pochoutka labužníků. Vláknina. Mastné kyseliny. To je takový ten sejr do toastu, takový zabalený v tom igelitu. Někam ho tady schovej, na konci čtvrťáku ho vylovíme. To je šmicír. Dusík, tam psali dusík, tou si dám v Martině. To je šmicír, ten vydrží všechno. Oxy. A šmit mlíko. Šmit mlíko. To je zalaminovaný plátek sýra. Dusík. Musíme poukázat na laminovací přístroj. Sacharidy. Sacharidy. To je všechno. To všechno. Uchovajte v ochranné atmosféře. Potřebujete do 3 dní. To jako psát nebudeš, to je důležitá informace. Potřeby, 2012, do konce světa. Výroby 10. Zde jsou bílé. Včera bylo 10.10.2000. A dokdy to bude? bylo minulý měsíc, aha. Vy jste to datum, 25. 21.12.2012. Konec světa. Jo. Já se nedožiju narození. Já jo. To je všecko. Všechno, jdem natáčet Musím napsat, že tento obal je zhotovený z polyetylenu a je light density, nízkohustotový. A neprodyšný. Je proti vodě. Je hermeticky uzavřený. Co to znamená? Opa. To je od opatu. Páč teda. Bude polyamid. To je opa jako dědeče. Bude oxidem upravený polyamid, lomeno polyetylen. Ano, to bude ono. Ještě tam musím nakreslit taky. Se tam ani nevejde. Až tam musíš mít, že to je Změnit fond. recyklovaný obal, jo? Změň fond, trošku to zmenší. Já vím, že tam mám krát D. Ale prostě já nechci... Polyetylen. Ty máma, ty já se musím podívat. Natoč to ke mně. Natoč to. Šáda si nepamatuju ten vzoreček. Takže. Fuj, to je zkoušet. Made in Czech Republic. Složení. Mléko, Schmidt Mill, E3,14, 15, 92, 453, bla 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 bla. H2O, sušina, tuky, sůl, vláknina a mastné kyseliny, oxid uhličitý, dusík, sacharidy, PE, polyetylen. Datum spotřeby 21.12.2012. Musím si to vystřihnout a musím se jí zeptat, mě to hrozně zajímá. O.